třeba teďka mluvil o tom, že to architekty pracují teda s věcma, které už někde byly u umělců, tak mě to prostě přišlo, že samozřejmě ten sluška by byl drahý. No jenže já to považuji třeba na panu Hetaky, jeho s tím čestným, protože vím, že jsem nejmenovaným architektům jednou vytýkal, že se viděli něco pěkného od Jana Udlze a potom vlastně celý ten koncept se používal vlastně pro základ vlastně nějaké kamory. A mě tedy vysvětlovali, že to prostě byla inspirace. A já to teda, nebo my v tom uměleckém světě to takhle vlastně jako nevidíme. My to považujeme za krádež. A prostě my takhle nemůžeme pracovat. Ale vím, že architekty často jako pracují a někdy to je dokonce, já mám dokonce počítači složku, kdy mám speciální složku, kde mě byly ukradené věci, mám toho hodně. Ale především designérama. Dokonce zjistili, že moje žena potom šla dokonce si tak nějakou výstavu pojmenovala, že v Londýně je nějaká designérka indického původu, která mě pravidelně vykrádá, ale tak stejně tam dali Bora Katrnýho. A ty projekty trošku mění, a občas to vypustí do IKEA. Vypracuje pro IKEA. Ale samozřejmě nemá co už se soudit s IKEA, jejich právníci. A dělal jsem před lety výstavu. Samozřejmě chlapákem v Topičově salonu a nazval jsem to Kvíčala for IKEA. Jenom jsem to dal na socky a už mě volal manažer z IKEA, jako to, co to jako má znamenat. Tak jsem mu říkal, no tak, že samozřejmě někteří designéři docházejí ke stejným výsledkům, jako já jsem přišel po 40 letech práce, že to se samozřejmě může stát. No. Ale mě by přišlo vždycky tady takovýhle těch věcí, že by to mělo být správný, aby ten služka, že by tak jako tak, aby se k tomu přizval, že to je ten koncept, aby on, protože on by, když už je to, že to z něho pochází, že?